Tak Dannyho Kemp. No, je jedno, jestli je neděle nebo pondělí. Stáváme stejně v 6 ráno. Tuhle jsem se lehnul k Bahrajru. Tam jsem se chvilku prospal. Počkal jsem, jak odstartujou a... Spáčit, jo. Zase bude video. No bude, no jistě, nezamrzlo to, takže bude. Nezamrzlo to. Ne, to... jenom tak lehce, ty jo. Video, Choze, natáčím video. Jaký video? Žádnýho mufa nenatáčí, ty jo. Movíčko, žádný movíčko, ale prostě video. Ne, to tady Chose už tady přikládá tyhle do ohně, no. Prištenský teprv vylejzá. Je to hrozný. Brácha nedělat bušty nebo co. Já bych ani na vatr nemohl chyzit, kdybych neměl nebožku. Já to říkal u soudu. Tamhle ty dva se kurýrujou ve spacáku. Podívejte se. V podstatě voda za to mohla, jsem jezdala ty vandy. A já tady vymrzlej, tyjo. Spacák, ešu, styl. Bylo svý domák nevydržení, tak jsem musel jít na vandr, nevím, soude. Vážený soude.